Sportovní areál v Neplachovicích přivítal v sobotu 24. června vyznavače kolektivních sportů. Hlavním organizátorem této sobotní akce byla tělovýchovná jednota Sokol Neplachovice. Na fotbalové ploše se odehrálo tradiční utkání Svobodní proti ženatým. Věkové rozdíly mezi ženatými a svobodnými byly patrné na první pohled, avšak obrovské nasazení v tropickém počasí předvedly oba týmy. Konečný výsledek skončený remízou byl více než spravedlivý a zasloužený. Své místo měli i fanoušci, kteří u kelímku chladivého moku povzbuzovali oba týmy. O kousek dále probíhala soutěž družstev ve volejbale. I tady své volejbalové umění prověřili všechny věkové kategorie. I jim vysoké letní teploty určitě nepřišly úplně vhod, přesto výkony všech svědčily o chuti a radosti z této míčové hry. Doufejme, že členové místní tělovýchovné jednoty přilákají své příznivce i na další sportovní akce. Z Neplachovic Lenka Gorčicová. Hrajme. Dobře, Peťo, dobře.